Takže zdravím Šneflin, tady vítám vás u dalšího videa. No a dneska bude další video ze hry LEGO Star Wars Skywalker Saga. No a dneska už bychom měli dokončit to třetí epizodu. Vidíte, já jsem si před chvilkou jsem si koupil generála Grievuse, takže tady za něj můžeme úplně hrát a všechny tady rozsekat. Takže nice. No a právě musíme vyrazit, tady jsou zase nějaký to Clone Troopři. A právě musíme vyrazit to za Padmé, abychom se zeptali, co se stalo s Anakinem, kam vlastně zmizel. Ten Grievous mi nepřijde, že by byl zase nějak rychlej, jen to například třeba ten Yoda minule, tak ten tam házel jiný speedy. A je tady dokonce i C3PO, kterou taky můžeme tady rozsekat. A už je dokonce zlatý, už můžeme za něj hrát už. Za, ne, asi ne, OK. Takže jdeme. Jdeme do příběhu. Do you know where Anakin is? No. Palpatine is the Sith Lord you've been looking for. Anakin became his new apprentice. I don't believe you. I must find him. There is still good in him. I know it. Anakin told me he was going to Mustafar. We need to find him before anyone. Anakin se nachází na Mustafaru. Jo. A už můžeme hrát i tady za Anton Normanio. C3PO, let's go. A musíme vyrazit na teda Mustafar. Nebo tady jdeme ještě ta pro tu loď. V tom Federal Districtu. Takže tam doběhneme. A už konečně vyrazíme za Anakinem. Ho nějak jak jako trochu víc konfrontovat. No a jdeme, pokračujeme v příběhu, bereme s sebou i tento dort. No a Obi-Wan tam jde taky, tak jako utajení se tam vplížil. A jsme zase někde tady, a počkej, tady, tamhle se nachází, jo, asteroid s Cyberbrickem. Takže tam samozřejmě letíme. Takže máme to a vyrážíme už tady, počkej, ne, tamhle nemáme. Tamhle. A jsme tady. Takže jdeme. Tady máme level jménem High Ground. Takže super. Já ještě nejsem ještě dost daleko na to, abych mohl tam přistát takhle na dálku. Abych mohl prostě kliknout jenom na to travel. A dobrý, tak mi už začíná level tady. V tom vesmíru přímo. A teď jsem zase mohl sebrat další kyberkostku, ale nevadí. On to je tak nějak jedno. Takže. Jop. Tak a je tu Padmé. I dokonce s 3PO a R2. I have brought peace to the Republic. Together, you and I can rule the galaxy. Obi-Wan was right. You've changed. The Jedi turned against me. Don't you turn against me. Okay. Je zajímavé, že tady v té hře to musí být tady ta část tak jako prostě silly goofy a reálně v tom filmu to bylo celé jakože dark. If you're not with me, a už. Už je tu Obi-Wan. A máme tu fight proti Anakinovi Skywalkerovi. Takže jdeme na to. Tak počkej, co tady máme už, jo, běžme na něj přímo. Tak pojď. A tam budeme taky, jo. Teď budeme moc i přepínat na 3PO a R2. Protože ty nám tady právě budou pomáhat. A ten má kolik těch shieldů. Už zdrhl, ne, myslím, že mu teda sebral ten jeden. A ještě ne. Ještě jsem mu nedokončil ten první shield. Tak a počkej, tady ještě něco, tady bych mě ještě zajímal, co to tady je, počkáme. Tady Padmé, OK, leží, super. A počkej, a proč to jako takhle? Aha, já to je, on, zní, já myslím, že tady máme, že tady budeme taky moc něco postavit. A z toho něco získáme, počkej, tady bylo něco za... A už tady, takhle tady to není pro... OK, tak
Proč mi trval tak dlouho se jich zbavit? Počkej, já zkusím, jak bych chtěl, že udělat toto za... Tady R2. Tak, počkej, na, o, to je jedno. Ne, já jsem tady mohl úplně na pohodu potvrdit. Tak, papara, a máme to. Takže jsme tady spustili tohle, počkej, co s tím jako, s tím můžeme někam vyběhnout. To nás takhle, to je prostě nějaký větrák. A teď nám to ukazuje, jo, tudy. Dobrý, takže já jsme zkusili, že tady můžeme otevřít větrák, tady leží droidi. A jdeme. A tady jsou taky nějaký. Ne, tak ty utíkají, dobrý, tak ty fajtit nebudeme. OK, a počkej, co teď? Zase tady... Zase tohle. A co teď jako, kudy? Hej. Jasný, zase. A počkej, co s tím to mám jako přeseknout? Nevím, co teď s tím co teď máme. Musím tady všechno prostě zničit. A tady a... Tady jo, tady teď využijeme přímo tu... Asi poprvý. Tu schopnost to, co má tady 3 PO. A to je tady prostě... Urvat si půlku těla a prolít s nějakým úzkým prostorem. A teď zase na... Počkej, nepotřebuji nohy. Potřebuju... R2D2. Abychom opět tady něco hackli. Jasný, samozřejmě. Nice. A teď... Dobrý. A už je tady zase. Už je tu zase, už tady zase ničí všecko. OK. Takže a teď už jdeme zase proti němu fightit, ne? Myslím si, že jo. Tak. A co teď jako? A, dobré, dobré. Dobrý, tak teď až teď jsme mu zničili ten první shield. Paráda. Tak, takhle. Dobrý, lol, to je noob. No tak. On ne, že by útočil, on se spíš tady brání, což je dobrá taktika, ale jak už jsem jednou řekl, já tady na nějaký to brání spíš nejdu, tady jdu spíš jakože přímo jakože útok. Takže pořádný. Takže. OK, a... Oh, teď jsem to tady... Tak a co? Jo, on zase utíká. Zase jde pryč, takže já tady potřebuju R2, proč to vždycky... Teda ne, 3P, jo? Proč to vždycky přepne na toho, kterýho nepotřebuju, no? Nevadí. Tak a teď... otevřeme tyto dveře. Tak neotevřeme, tak zničíme, abychom je mohli proříznout, jasný, jasný. Tak, OK. Počkej. Takhle. Tady dolů. A... Moment. Stačí to takhle, jasný. A... Ty jsou zase tíhle, oh, tak sem nemůžeme. A tamhle. Tak co, zase utečeš? Ne, zase. A zase tady něco jasný. Zase něco sejme, jak jinak. Že jo? A můžeme, když to zničíme, tak můžeme z toho něco stavět, nebo... Asi ne. Byl to tady jenom to jako taková zábrana. OK. Pojď. Takže, a už jdeme tady přímo nad tu lávu. Tak.
A teď budeme hrát. Teď po něm budeme muset něco udělat zase za tady ty dva. Něco opravit. Nebo co? Co s tím máme? A. Jenom tohle. OK. Protože jsme se tady přinesli. A. Teď co tihle doufají? Tihle jdou. Tak pojď zbijeme je. Tady samozřejmě za C3PO. A. Něco uděláme, abychom pomohli Obi-Wanovi. Ale jak? Počkej, tohle podle mě zničíme. Jasný, jasný, to zničíme. A postavíme to. Tak. Dobrý a R2. Jo. Zajímavé, že R2 vůbec může jako skákat. Nevím teda, jestli ve Star Wars skákal, ale v téhle hře skákat může, takže... Asi tak. A... Hlavně opatrní... Oh, tak ne. Tak už jdeme zase znovu fightit. Pojď, pa, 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 pam. Dobrý. A zase. Tak počkej, ale teď jdeme už fajn. Ne. Teď jsem mu vybil jeden shield, takže teď zase někam zdrhne. My budeme muset něco udělat. A tak ne. A ještě má 3 shieldy. To má stejně shieldu, jako má, mají normálně bossové. A tak pojď, ale co mu dám damage, no. Pojď, papadam, a no, tak ne. Tak jsem zase umřel, ale on tady dancuje, on tady dělá dance moves. A zase mu to nic neubírá teď, prostě. Ne, ok. Up. Tak. Jasný, a teď už vím možná, co bude. Jo, teď jsme na tomhle. Znášedle. A Anakin taky je na tom samém, ale teď opět to lívne. Že musí najít Anakina. Hm, kde asi bude? Kde asi bude, když se teď znáší takhle přímo nade mnou? Hm. Vůbec teď třeba nestojí vedle mě. Teď už se to potopilo. A zase jdeme fajtit. A... Dobrý, kolik máš je? Ty by měl mít ještě... jeden shield, dva nebo jeden shield, myslím. Netuším. A teď zase přiletěl, OK. Takže teď je tamhle, teď za, bohužel za ně nemůžeme, počkej, můžeme to po něm hodit. Jo, ale... No. Tak nic, tak počkej, když to hodím ale dopředu, no tak by to mohlo, no, tak ne. Jsem se trochu netrefil, ale to bych se netrefil. Jo, 3, aha. Bych má nějak moc, ne. Jo, ale teď jsem mu rozbil ten další, lol, easy. Noob prostě. Tak. A teď. Tady musím zvát C3PO, ale ti se nacházejí tady na tom a... Přijím, nevím, jo. Počkej. No tak ty se ještě na druhém místě, fakt se třipe, jo. Čekaj, tamhle, no, můžeme k ním, můžeme Obi-Wanovi tam dojít pomoct, ne? Ono se pod náma propadne. To dává smysl. Ale my musíme, tamhle minikit, tak počkej, pro ten chci, ale k tomu se asi úplně nedostanu. No, k tomu asi úplně ne. My musíme sem. Dobrý. Musíme tady asistovat Obi-Wanovi. A ty jsme zavolali nějaký droid. Nebo co? Jo. Udělali jsme něco, čímž... Pomůžeme, ale... Nepřijde mi, že by to nějak extra pomohlo. Oh. Tak, už na poslední shield. OK, ty jsi málem schodil tý lávy. A za R2, dobrý, ten je aspoň hned u tohohle. Že za něho nemusím nějak skákat, za něho by to bylo prakticky nemožný. Počkej, já jsem teď zase to si mohl ušetřit práci, ale ne. Já jsem zase nějak pokazil, jak jinak, že jo. No, nepokazil jsem to, spíš jsem si to jenom trošku prodloužil. Tak Anakin dostal šok. Ale tomu nezabráním ničem. Pojď. Tak dodžuj, musíme dodžovat pořádně ty útoky.
Tak už má po posledním štítu, takže jo, a teď už bude to finále, to velké finále. To se tím nahrávám teda ani na 20 minut, takže nevím, jak tohle video fakt se střihám. Tak. A. Pojď. Okay, tohle je trošku těžší, je to trošku víc těžká, ale vyhráli jsme. Tak. Tak high ground. Jo. A bohužel Anakinovi byly uříznuty ruka a obě dvě nohy. Ale to nás tak nezajímá, prostě tam lívneme. A odlétáme pryč. Ale za to my odlétáme, ale přilétá tady císař Palpatine. A chytí tady Anakina samozřejmě rybářskýma prutama. Bylo to dvojčata teda samozřejmě. Nice, ten sound effect je nejlepší. A už jsou tady Luke a Leia. Organa si bere teda Leju a Luka pošleme na Tatooine. Mezitímco tady Anakina spravujou a už ho kompletně transformují v Darth Vadera. A je tady. Oh, takže Palpatine mu nakecal, že on ve hněvu Padmé zabil. A krom toho má ještě obráceně nohy. Tak. Nice. A to byl konec. A dokončili jsme nejenom třetí epizodu, ale i trilogii, takže jsme dokončili prequely. Nice. Cyberbrick mám jenom jeden, True Jedi jsem nedal, ale vypadá to tak. Nebo ne, jako skoro. Zase. Takže, tak žádný challenge, poslední dobou vůbec ty challenge nedělám. Protože žádný se mi ani nenaskytli. A máme teda Anakina s těma červenýma očima, potom ohořelýho Anakina. A jo, to je konec. Třetí epizody. Takže vidíte, třetí epizoda dan. A už se můžeme konečně vrhnout na tu originální trilogii a to bude čtvrtá epizoda Nová naděje. Ale na to se podíváme až příště, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, napište koment, vyrozdělejte všem svým kamarádům pro další videa z této série, rozhodně hoďte like a zatím jako vždy, český youtubersky, čau!